Ahoj a dobrý den, posílám rychlý update, co jsme zase vykutili v našem reportingu. První jak v pohledávkách, tak v závazcích, tady vlastně pod tou tabulkou se seznamem pohledávek, případně závazků, tak je vlastně tabulka, která předtím ten součtový řádek neměla, protože jste si o ní řekli, tak jsme ho tam i v pohledávkách, i v závazcích dodělali. Další update je v seznamu dokladů, když tam vlastně chci nějaký doklad editovat, doplňovat si tady ty políčka, případně rozdělovat ty částky, tak jsme dostávali zpětnou vazbu, že když to prostě mám otevřen třeba na mobilu, tak nám to tam všechno nevejde, že takhle jsme to nějak upravili responsivně víc, ať když to mám prostě takhle velký, tak ať jako nějaké sem ty střediska, zakázky, částky jsou tady i v tom rozpadu použitelný. A další věc, co jsme už minule říkali, že je novinka, teďka je trochu zase upgradeovaná, export účetního deníku, ať už tady nebo prostřednictvím API, tak jsme nějaké sem rozšířili nebo umožnili, teďka rozšiřujeme, že už to neumíme, nebo neexportuje jenom po měsících, ale třeba můžu si říct nějaký rozmezí období, to znamená třeba za první kvartál ledna až březen 2025. Tady kliknu na exportovat a už je to vlastně mi to nabídne, kam chci vlastně ten soubor s tím účetním deníkem CSVčku uložit. A když už jsem tady, tak nejdřív taky využíváte konvertor souborů, konkrétně ten, co je z CSVčka, prostě z nějakého Excelu do GPC, třeba pro nějaký fakturační systém, pro ShopTet a pro Shopify, prostě z jakýhokoliv exportu platebních transakcí, nebo z CSVčka dokážu udělat český formát GPC, který potom ty fakturační programy, případně účetní softwary zkousnou, tak tam byl upgrade, když je to zahraniční transakce, je vlastně nově v té šabloně políčko na IBAN protistrany, protože některé ty fakturační systémy, respektive RPčka, tím konvertovaným GPCčkem trochu bojovali, takže to jsme tam dodali a už to bude fungovat. No závěrem tady potom je vlevo dole sekce edu a sem tady zatím žádné videa nejsou, nicméně sem budeme postupně přidávat videa se záznamy z našich webinářů. Tak jo, jsme spolu na stejné lodi.